Možná vás napadne otázka, mohu i já být kreativní? Chci vás uklidnit, každý z nás může být kreativní. Žlutý klobouk představuje řešení. Je to slunce, které nám svítí na cestu. Chceme-li být kreativní, neznamená to, že nebudeme analytičtí, kriticky myslící. Chceme-li být kreativní, potřebujeme opouštět myšlenková schémata, buď a nebo. Takovým krásným signálem je, když si říkáme, jak nám to všechno báječně funguje. A proč bychom vlastně měli měnit cokoliv, co funguje? Tento přístup je poměrně častým ze strany firmy. Jenomže každý přístup či metoda počase vyčerpá své možnosti a je zapotřebí hledat nová řešení. A kdy jsme vlastně kreativní? Na to existuje jednoduchá odpověď. Když jdeme za rámec své osvědčené zkušenosti.